Pěkný večer přeji všem. Já se jmenuji Chavez Sharkes a jsem countryový zpěvák a tanečník. Rád bych vám zahrál skladbu, ve které bych rád řekl všem dívkám a ženám radu, jak si velice snadno omotat muže kolem prsutíku. Protože, jak známo, láska prochází žaloutkem. Skladba o tom, jak se to dělá u nás v Pueblu. Potěšení budeš dělat muži, tak mu napeč kukuřičných placek, tím si dívko získáš jeho srdce kukuřičné. Jednou jich sní klidně 35. Každý malý muž i dospělý chlapec, když na slámě leží přejedený placek, celé tělo cítí, jak pulzuje mu srdce kukuřičné. Jedinečné placky.